Zákaz HHC v České republice. Já vám teďka řeknu, jaký látky se zakázaly, kdy se to zakáže, co legálního zůstalo a tak dále. Jo. Budu, budu tady prostě říkat to, co o tom vím. Jo, Bavil jsem se s prodejcema a, a tak dále, takže jdeme na to. Takže zákaz už platí v České republice, ale čeká se na to, až to schválí Evropská unie, jo, což může trvat plus minus 20 dní. Prodejci říkají, že počítají, že nějak od toho prvního třetí bude úplný zákaz prostě a čeho. Takže především HHC, THCP a HHCO, jo. Legální zůstaly HHCP, THCV a H4CBD. Jo, tady z těch látek určitě toho bude víc, ale to je všechno to, co vím. Jo, a teďka vlastně k čemu to je, je a není, si k tomu něco povíme. Jo, takže tohle to budu číst z jedné Instagramové stránky, do komentářů napíšu, odkaď to mám a tím tady hodím jakoby reklamu taky, když jsem jim tady ukradl tohle to. Zákaz HHC ovšem není dobrým řešením této situace. Děti se k HHC často dostávaly prostřednictvím cukrovinek. To bude asi ten největší problém a vlastně vůbec to, proč to zakázali, to, že se tím vlastně otrávili ty děti, Žeho? takže tak. Plošný zákaz HHC bude mít pravděpodobně negativní bude mít pravděpodobně negativní společenské dopady, protože nevyřeší jádrové problémy, kteří stojí za popularitou HHC. Což je pravda, to si taky myslím, jako já si myslím, že tenhle zákaz stejně jak k ničemu nevede, že se to bude nahrazovat dál a dál tady těma látkama. Vidíte, že třeba je dál dali HHCP a to legální je a tohle to bude prostě koloběh. Dokovat nebude legální THC, to si myslím já. To je jedno. Budu tady číst dál. HHC se širo Široce prodávalo, neboť ho lidé užívali na místo nelegálního THC. Zákazem HHC se tato potřeba neodstraní. Současná situace proto nejspíš povede k nahrazení HHC na trhu nějakou jinou látkou, plnící schodný účel, které však bude ještě hůř proskoumaná než HHC. Jo, to je taky pravda, protože hromada lidí nadává na to, že HHC není ještě tolik proskoumaný, ale už jsme tak nějak o tom něco věděli. Teď to zakážou to HHC a přijde na trh úplně něco novýho, o čem už nebudem vědět vůbec nic. Jo. Takže tak, zase to začne celý vod znova a zase se pak někdo otráví a zase se to zakážou. Jo, tak, takhle to vidím já, uvidíme. Zakázat všechny takovéto látky je nerealistické, protože jich existují doslova stovky. Ani o HHC toho mnoho nevíme, ale o řadě jiných analogů THC se neví prakticky nic a některé z nich mohou být i přímo zdraví nebezpečné. Šedí prodejci jsou na zákaz HHC samozřejmě dobře předem připraveni. Je to úplně, úplně, stejná situace, jako když se zakazují například analogy LSD, jako je 1P LSD, 1CP LSD, ALD52, takovýhle věci, které legální byly a už legální taky nejsou. Nevím, jak je to teda u, C, u, 1CP LSD, ale vím, že 1P LSD bylo legální a pak to zase už to není legální. No to je jedno, jdeme dál, teď se tady bavím o něčem jiném. Uh, v obchodech se už před zákazem do menší míry prodávalo HHCP a další podobné látky. Ty nyní zaujmují místo HHC, ačkoliv nemáme dobré informace o jejich bezpečnostním profilu. To je to, co jsem říkal, jo, prostě se to akorát nahradí, no, jako. Co se ti pomohli? Co se tím pomohli? U HHC jsme mohli snáze dohadovat. U HHC jsme se mohli snáze dohadovat kvůli jeho extrémní chemické podobnosti THC. Zákaz HHC proto ve finále jen vystaví uživatele hůře proskoumaným látkám a i tak většímu riziku. No to je to, co jsem říkal. Sorry, já prostě neumím číst ty vole, já to radši budu říkat ze svý hlavy, nebo to, co si myslím, budu říkat, jo. Jaké je řešení? Jo, je tady napsaný. Dobrý způsob, jak situaci kolem HHC vyřešit, je dvojí. Při němž, doj... Při němž dojít by mělo k obojímu, neboť tato řešení je vza... se vzájemně doplňují. Jako první je potřeba přijmout novelu o psychomodulačních látkách, které momentálně čeká ve, ve sněmovně na schválení. to prostě na schválení. A k tomu jsem vám taky něco chtěl říct, ale to řeknu až potom, až to dočtu. Ta by zavedla zákonný rámec pro HHC, kratom a případně i různé i jiné látky, což by jim umožnilo vít z šedé zóny. Nastavila by přesná pravidla pro jejich prodej a marketing, kolem nich v modu podobnému tomu, v jakém je momentálně prodej tabáku no, že jo, nebo alkoholu. Uh to by snížilo dostupnost s dětem a rizika obecně. No, tak to je to, co jsem chtěl říct a o to, o co jakoby bojují i prodejci. Prostě, aby se to nedostalo dětem do ruky, hele, jo. Hromadu lidí prostě nadává, prodejci to prodají tady tomu a tady tomu dětem a dětem, ale normální prodejce to dítěti neprodá. Já promuju dva prodejce, se kterými mám spolupráce a ani jeden z nich by to neprodal dítěti. Hlídaj si to i online pře nějak přes občanky a tady to, jestli těm dětem je opravdu osm. Ne, nemůžou to posílat do Zboxů jo, jakože zásilkovna opravdu to musí být na občanku nějak a tady to. Takže právě prodejci proto tohle to dělají, jenom kvůli tomu, nebo jenom kvůli tomu. Samozřejmě i kvůli tomu, aby to mohlo prodávat, ale taky kvůli tomu, aby se to prostě nedostalo dětem do ruky. Tohle se to prostě dětem do ruky nepatří a bohužel to v tom zákoně ještě nijak nebylo, jo. To samý jako vím, je teď obahnu, jo, okratomu a o tom zatím jako nějak nediskutujou, nedisku no to je jedno, nemluví o tom prostě <laughs> jo, takže tak uvidíme co dál no, tady přečtu poslední věc k tomu druhá část řešení je legalizace marihuany, to co jsem řekl na začátku HHC, THCP HHCP a podobné substance jsou populární primárně proto, že jde o legální náhražky zároveň o nich Nevíme dost, což je automaticky dělá rizikovější pro uživatele než je konopí takové. Legalizace marihuany by zasáhla přímo do jádra problému, protože, bym, protože by lidem umožnila užívat substanci, kterou opravdu užívat chtějí, tedy THC. Kriminalizace kanabisu je založena na zastaralých prohybičních přístupech k drogové problematice. A dělá víc škod než užitku. To je pravda, jo, ale já si myslím, že stejně jak to jednou legální bude, to THCP už je to na předpis v lékárnách a tady. A tady vidíte aspoň, jak to dopadá, jo. Prostě je to zakázaný a lidi vymýšlejí prostě jiný látky, které jsou víc nebezpečné než to THC. Obchází ty zákony tím a vlastně to je horší, jo, je to horší, je to horší, děti se potráví bombonama, jo, tamhle nějaká ženská koupí koláčky, dá to svýmu dítěti, který je jakoby ještě v postilce prostě miminu, jak, nebo já nevím, kolik mu bylo prostě, že v postilce, tak asi třeba dva roky, nevím. No a potom snad ještě lety mu dítěti, jo, jako matka si kopí HHC sušenky a prostě jim to dá, no? tak jako. Necha... tohle nepochopíš prostě, jo. Lidi, čtě... všechno si musíte pořádně číst. Já když teda kupuju něco dětem, tak si většinou přečtu, co to je, jo. Takže tak, jo, nepochopím takovýhle rodiče, kvůli nim to taky potom zakážou, že jo, nebo to prostě zakázali. Takže teď, co nám zbývá? Oliver děti tady blbnou za mnou. Takže teď co nám zbývá, no prostě čekat, čekat, vy si můžete ještě něco objednat, dokud to není ještě úplně zakázaný, na www.zlíhhc.cz, No, freedom.cz10 máte 10% slevu na všechen sortiment. No a budeme čekat do konce roku, jo. Je tady ještě možnost ta, že právě začátkem příštího roku se to jakoby reguluje, na co vlastně celou dobu čekáme všichni, na regulaci. Všichni si mysleli, že teď bude jenom regulace, to znamená to, že to bude od 18 let, že to nebude v automatech, že prostě udělají nejvíc pro to, aby se to dětem do ruky nedostali. Co si budem, dětem se to dostane do ruky taky tak, jako stejně jako alkohol, jo. Taky stejně jak paradox nebo prostě blbost, že, člo, že ty děti se otrávaly HHC a vodkou a všichni řeší jenom HHC, vodku nikdo. Jakože měli votrovu i z alkoholu. Jo. Takže prostě aspoň to vidíte, jo. nebejt alkoholu, tak asi česká ekonomika nefunguje. Jo. Prostě ne, nemůžeme za, zakázat alkohol, přitom je to mnohem horší než tady to, co jsem tady vyjmenoval. Jo. Takže tak uvidíme, na, začátkem roku se to možná re, reguluje a možná povolí jo, ale uvidíme bejt váma, tak naběhnu ještě na stránku www.kratomexpert.cz tam má zase dobrý bahna, má tam i háha jo, takže já od něj mám nejradši green combo upřímně je to nejlepší kratom, co jsem kdy měl. Opravdu, nekecam, to není jenom kvůli tomu, že máme spolupráce jo, a giring Combo za mě nejlepší, co jsem kdy vyzkoušel. A tady z těch věcí, co jsem vyjmenoval, tak určitě THCP, THCP, www.zlihhc.cz, tohle to tam má. Freedom CZ 10, 10% sleva,